Co vám vlastně proběhlo hlavou, když jste se dozvěděli, nebo když jste přijímali tu nabídku, že budete spolupracovat s Raduzou na její audioknize? Tak já jsem to měla jako, wow, tyjo, já se potkám s Raduzou, to je skvělý, já furt poslouchám ty písničky, tak to by přece byla úplný blázen, kdybych prostě na to. Takže pro mě byla nejdůležitější to, že se vlastně s Raduzou potkám osobně, že člověk má doma CDčko, poslouchá to. Je trošku divný, že to říká, ono stojí vedle mě, jo, ale to pro mě bylo vlastně asi to nejdůležitější, že vůbec se potkat a říkala jsem si, že jestli Raduza píše písničky k pohádce, tak teda bude opravdu velký zážitek si to zaspívat. Jupí! Já jsem tam jenom tak jako na celý bez spolupráce a v případě, tak zajala jsem, že se to stane. Já jsem samozřejmě taky radost, že mi to přišlo jako geniální nápad a že to bude určitě fungovat. A hlavně jsem měl hroznou radost, že si určitě zahraju konečně Prince a nehraju ho v tom. Takže... No, to mi bylo úplně jasný, no, takže já už si asi Prince v životě nezahraju, ale i tak je to bomba a hlavně jsem právě měl radost z toho konceptu, že tam vlastně jsme všichni z Národního divadla, taková jako mladá parta, že mi to přišlo jako hrozně originální prostě projekt a spojení a myslím, že to nakonec fungovalo, no. Já jsem